Je to bez crossplay, doufám. Jo. Nebudeš litovat, ale teď dáme jenom moje vin. Teď jako prostě hrajeme po život, jako by, jo. Úplně. Nebo já to teď nezdílím, já to pak ještě vystřihnu, takže neboj. Můžu pozdravit někoho do videa? Můžeš určitě. A dáš to tam? Potom Jo, nebo to jo. Nechám vystřihneš to, tam? ale Já bych... teďko nahrávám normálně prostě a dám to tam. Jo. Tak A, já bych chtěl ale pozdravit počkej, Adisa. dáme to až na Počkej, začátku, co? dáme to až na začátku, že tohle já dám do prdele, tak se to načítá. Protože jsem, nech se za vás musel stydět, ty vole. Potom, no, kde jsem vás tam našel, čo mě jde na ty vaše KDčka a já bych se musel stydět. Buď dobrý, kámo. A tak zase, jestliže hraje s Adisem, tak by měl ukázat ty vole nějakou kvalitu, ne? Asi teďkon tady, tím pádem. No tak, ale potřebuju dobrý support, vole, od vás. Tě supportujem furt. Ale myšáku. Co? A ty věříš jako tomu tiketu? Ne. Tomu, to co je poslal? Jakože... Spidál, Ondro. Já si myslím, že oni to prostě jako fejkujou a jako sdílejí takovýhle jako pseudo No, tikety. když je to jako obrázek, tak je to fake, ale jinak... Ty, co jsou rozdělení, mají jako odkaz. No, tak jdem, jo? A tak jo? můžeš pozdravit. No, tak, ale, tak začínáme. Tak já bych chtěl pozdravit svoji přítelkyni a chtěl bych jí poděkovat hlavně za to, že mě v tom hraní podporuje. A tahle hra je pro ní teda, jo? Tahle hra je pro ní, jo? Takže tam se hraje pro ní, ona bude mít teďka v úterý narozeniny, takže já bych jí chtěl ohromit krásnou výhrou. Kolikátý máte výročí? Má narozeninový výročí. Jo, narozeninový. Takže je 25, takže 25. Bohužel už jí bude 30. Jo. No, letí tam dva, ale nedoletí tam, dobrý. Tak, ale už se soustředíme, jo? Jo, tady... Jasně. Ale kluci, já pokryju hořejšek, vyběžte dolů. Dobře. A tak já půjdu dolů tou dírou, jo? Nepůjdu hořiškem, ale tou dírou v zemi. Hele, vy se choďte dírou, já jdu na výhru. To je jedno, jako, co kdo říká. Jde tady nahoru. Víš, já jdu dolů. A taky bych chtěl říct, že Adis je bůh. Ty vole, tak to budu se vystřínout tuhle tu reklamu, ty vole, to nemůžeš tak dávat Adidas, vole. Ne, my máme Adidas. Spolupráci s Adidasem. Ale Helena. Jsem říkal, kde máš vyskočit, ty vole, tak já nevím. No a tak to si, ale někdo tady je. Já to řeknu takhle, myšák je sice pomalejší, ale jako parťák je to dobrý a my to jako nejedeme nějak do extrému, ale hrajeme spíš pro zábavu. Jo, to ale někdo tady je, jo, prosím tě. Na... No, jo. A odmítáš s náma se potom psát. No, takhle, já to hraju pro zábavu, ale jsem cholerik. Ale
A ještě bych teďkon střílel, ty vole. To bylo pro tebe, to byl dárek, kulka. Dobrý, tak jdem. Já se bojím, že tady někdo nebude, jo, ale už jdeme, jo. Tu kraketě, polezu nahoru lanem, jo. Ale máme peníze na loadout, jo, takže... Dobrý. Jenom, že Ondra je hrozně daleko. Jo, on je tady, on. Tyve, nemluv prostě, tyve, polezu do internetu, tyve. Hele, tady, tak pojďme tady na ten shop, jak jde Ondra, jo? Dobře. No, tak už jdeš. Tak nebude lepší tenhle? Jo. Jaký? Tenhle? No, začal. No jo. No, jak říkám, Myšák je trochu pomalejší, ale nakonec stejně jako dojdeme k tomu našemu cíli. Já jsem myslel, jinam, ty jo. No, radši nenesme. Ty aby když nás zavřou, tak budeme muset hrát jenom Call of Duty, ty vole, furt nebude moc do jiného okresu nikam nic. Jsem tu, nebezpečný sám, ale nebezpečný. Vyhoď peníze. Nemám žádný. Ty to jsem tady nabral. Dík. Ale je tady Dead Silence, ty jo, ten jsem vzal, sorry. Hážu to tady, jo, rovnou. Dobrý, hele, beru kastr. Tady to hážu. Chcete někdo, hele, koupil jsem ještě jeden klaster, vemte si ho někdo tady, jo. No teď jo, pojď tady dovnitř. Vem si ten klaster tady. Nebo on to neumí, ty vole, tohle. Ale teďka bez střelem, jo, počkej. Beru snipu, ghosta, někdo jste mi vzal zbraň, ty vole, ne, nedobrý. Vzal jste si ten klaster někdo? Jo, vzal. Dobrý. Ale můžem koupit ještě něco, UAVčko. No, jo, tak UAVčko. Takže tady... Ondra, koupí UAVčko. Já už tam dávno nejsem. Tamhle máš prachy ještě, ty vole. No, Ondra je pomalej jako já, ale ještě víc neschopný potom, ty vole, no tak. No, dobrý, vole, tak z děti je 8, ty vole, no. Lezu nahoru na sloup, jo, budu vás kryt ze zhora. Před čím nás budeš kryt? No, kdyby tady někdo byl? Mám armor, já nebudu Myšáku, pokud chceš tohle z toho video poslat Adisovi, tak bych začal hrát trošičku víc jako ofenzivně, jo, protože tady u toho usne. Dobře. Pardon. A teď já hraju ofenzivně, ty vole. A tady už to někdo vybral, jo? Ne. No, střecha je vybraná, kokocí. Mám self. Ale vlak jde, čistý. Enemy UAV overhead. Máte ghosty nebo ne? Jo. A tam nepadá bedna. Jo, jsou tam. Na tý oranžový, jo. Jo. Do modrých. Až ho downeš, tak můžeme poslat klaster. To bylo moc brzo, ty vole, jsem asi. Honzo, vylez na tu střechu, krej mě, já zkusím přeběhnout do hasičárny, jo. Tady termál LMGčko. Už jsi na té střeše, Honzo? Jsem na střeše, no. Můžu přeběhnout, jo, dobrý, přebíhám do asi čárny. No asi jo, ale já stejně tady nikoho nevidím.
Pozor, tady nastartovaný auto někdo tady byl. Jo, jsou tam, ale jsou tam. No nemůžu, vole, tamhle. Za tím barákem jsou. Mě to tam pošli. Ne, ne, ne. Ne, tam nechoď, ty vole. Nebo jdi takhle zleva, no, nakoukni tam zleva, jo. Ale za tebou je to čistý, jo. Vlevo, vpravo od tebe. Jo, tady je, Mišáku, je na střeše. Down. Dobře, dík. Já jsem ho minul, debil. Jsem posral, ale jsem ho minul teďka. Ne, ne, tam jich je víc. Ne, ale zvedali se, takže my jsme měli čas jako je tam jít dorazit. Oh. Nevím. Já koukám na střechu teď, prosím tě. Když půjdeš... To si někdo? Tak nás on zakryje, jo? No, pokusím se. Ty vole. Je ve okně dole. Pravo dole ve okně v tom baráku, jestli tam vidíš. No, tak tam já nevidím. Tak počkej, zkusím ještě. Pojď mě oživit, z toho okna jsem debil. Dělej, pojď, přeběhni to, on se tam je skála. Dělej, běž. No, tak. Je down. A kde je? Tady. Jsem v okně. Ale odplazil se pryč. Ty vole, dostal jsem odkud. Asi ze střechy, jo, bacha. Position marked. Airstrike. Hit it. This is loader 2-0. Good copy. Cluster strike away. Friendlies are in the safe zone. Běh sem do toho baráku, jo? Bacha. Tady. Jsou za barákem, jo? Tady, na zelený. Ty král. Tak to jsem hodně poslal teďka, ty vole. No budem střílet nějakýma failovýma nábojem a ty mě zabili hned. Tak to by nechápu, už mě to zabilo. Tak zase jsme to chtěli to, nepušnout trošku. Tak to zvládneš. You're in the gulag now. Fight to earn redeployment. You have to wait for your turn, mate. A oni byli dole kde, prosím tě, jsem tam běžel. Jo? Ty seš on co v pohodě tam, jo, že ješ furt. Jo, a oni po mně koukají všichni. Já jsem schovaný tady za autem a zkusím je prostřílet jedno, až když bys tam zkusil ke mně jít. Co je? Vlevo, je vlevo, teda vpravo. Jo, to by se zaseklo, ale ne. Jo,
out or capture the objective. Ty vole, já vždycky myslím, že to asi vždycky myslím, že to zbraně na jedno použít, na jednu ránu, ty vole, ona vždycky střílí několik. Ach jo. Tady máš nákup. Však byl první. Dík. Ale vem tady supply někde, tak dojedeš sem pro supply? Nebo tady je? Zkusím. Já vezmu. Ale nevím, jestli je na střeše, nebo je dole. Hm? Ta má lanou sebe. Já to vím. Dobře, dík, Ondro. Ne, dole, někde. Ale počkej, Myšáku, buď ve vzduchu. Ty kámo, tak to bude hustý. Tak jestli nechcípnu, tak... Ale já to prostě udělám pro tebe. Jsem neohrožený, ty vole, jak Michael Knight, tohle černý rytmí svole. Já se schovám ve storage, jo? Co to jde? Ale na storage je úplně prázdnej. Vypadá teda. Ale jsou tady krabice, vypadá to nevybraný. Tady omelet do storáže. Můžu vzít supply ještě jeden, jo, tak to jsem dělal. Jdu za váma. Pojď. Je to tu úplně, akorát tady lítají mouchy. Já nevím. I'll drive. Tady někdo to chodil, jo, to spolu ty asi, víc. To vypadá u toho nákupu, ty vole. Jakýho? A tam jak jsem oživoval Ondru, jestli tam ještě můžu skočit, ty jo. Asi jo. Já nemám ghosta, jo, ale pozor na to. Jo, já mám UAVčko, jo, můžu pustit, když tak. No, oni budou na ghostění. Do krámu. Bacha, možná tamhle na zelený, aby nebyl někdo. No a tak teď buď můžeme vzít to auto tady a odjet do prdele, anebo... Nebo jdem pěšo, jak chcete. Já si myslím, že půjde někdo tady takhle odsud, jo? Jakoby od zelený. Takže si vylezem na střechu? Ale to je sestřený. Na zelený sestřený. Beru ticho šlápka.
Tady jsem downnul tipka, jestli nemáte nějaký cluster nebo něco. Mám cluster, ale nevím, kde jsi ho downul. Kde jsi downul? Já tam posílám na zelenou. No, no, no. Ty jo, dostávám. Odkud? Nevím. Tam bo ty z té střechy někde. Možná tady? Netuším. No, my jsme se měli ale sunout někam, no, to je těžký, ty jo. Letiště. Tady je takhle ke storage. Ale já jdu podle toho baráku, jo, tady podle těch baráků jdu. Já si vezmu nákladňák. Dobře. Ty jo. Já nemám toho ghosta, ty jo. Někdo tady snipí. Ze zhora. A dělám ten rámus schválně, jo, já jsem takový jako lákám jen na sebe. Že jsem nejhorší. Let's get to the safe zone. Ty vole, týpek jedete tady za mnou. Takže jedete dva? Ty vole, já nemám ani mini, že bych ho ty vole na to, že bych ho teda do cesty. Jo, a na čtyřkolce tady jedí někde. Tady běhají ty vole. Ty přejď. Střílí z letiště, je na letišti týpek. Na střeše. To je škoda, že nemám snajpu. Ale vidím ho. Hostile foot patrol. Mišáku, pojď tady dolů. Nebo Ondro. Skoč dolů. Co stalo? Dělej mešáku. Nastup. Ty vole! Tak ty si děláš prdel. Nejsem, zastávám všichni. Není ještě. Počkej, tady ještě byl týpek, vole. Ty vole, tak to by ještě někdy nasednu, ty vole. Ty fakt děláš prdel, ty vole. Proč jsi to by měl jako nasedávat, mi řekni. Sorry, mešáku, ty vole. No, sorry, vole, ať tam, ty vole, sorry. A co kurva mám dělat, ty vole? No vůbec mi neříkat, ať za tebou jezdím. No, ale ne, taková, vole. Bacha raketa, vole. Ale podívejte se, kolik máme kilů. Kolik? Nevím. No se podívej. 0-0-0. Cikra. Jak víš, že ho zabil Spartan? Jo, takhle. Mišáku a Ondro, možná bysme to i vyhráli, kdybyste ty jo... Nelezli do tvýho kamionu, ty vole, jdi do prdele, fakt. Počkej, to je takový klasický přístup tady u nás v zemi, že když se něco nepovede, tak to hodíš na ostatní, vole. Tak ale, poslední hra, jo. Ondro... končíš? Ondro, kačka se ptá, proč hraješ za holku. A taky proč hraješ jako holka. To kecáš, ty vole. A ty jsi odpojil Sparty? Ale Mišáko, ty jsi odpojil Sparty. Ne, odpojil. Aha, jo, tak sorry, tak já se na tak... Tak tě zvu a dáme si duo ještě, tyhle, bez toho lomáčka, jo. Hlavně, tam ta holka nehraje tam, jo. Chci jíst ten sandwich.
Dík, čau. Tak se na mě napoj. A dala bys si to jako teďka? Ne, nedala. Nedala, jako na protože večer. Nedala. Mně se. Ty bys dala? Ne. Tak můžeme se na večeře. A zajím si toho s tím hru. To jsme byla odpolední nabídka. To už byla stejně odpolední nabídka, že odpolední mi skončila. Dobrý, prosím, dělej si jogu. Jo, a Myšák hrál tak špatně, že... Myšáku, slyšíš mě? Jo. No to je jedno, on mě slyší. Tak jsem to jenom chtěl říct, že Myšák hrál tak špatně, že mě poprosil, aby jsme se spravili chuť ještě dojem. Ne, Myšák není holka, Ondra je holka. Myšák, zabiják. Tebe, já jsem dobrý zabiják. Ondra už se odhlásil, ten už to psychicky nedával. Ježiši. Tak musíme něco uhrát, nebrdil. Teďka to bude dobrý, cítím to v kostech. To je fakt. Get yourself sorted, we'll be deploying shortly. Hele kámo, ty máš zapnutý crossplay, ta zapnutý. Nemám. Fakt ne? Ne. Protože teďka tady po mě někdo střílel, ty vole, a jako nechápu, jak to bylo možný. To byla burst. Nenomálně někdo zabil. Tak kam, Myšáku? No, projdeme si to tam, tam nikdo nelítá. OK. Jump hned, jo? Skáču hnedka. Letí tam dost lidí, ale... No, kámo. Pojď tady na čtyřkolku, pojď tady na čtyřkolku. Dobrý. Oni letěli na vlak, takže v pohodě. Letíš tam nebo na tu čtyřkolku? Ne, letím sem. Takže páni, tam letí jeden týpek. Tak ho označ. Jo, letí dolů. Už tam je, jo? No, teďka bude. Jo, teďka je dole. No, rozsekám, už ho asi nerozsekám. Jakože letěl s tím spodem? Jo, tím spodem no. Ty vole, jsi mi to vzal, kdyby tady byla mina v tom, tyva, tak ji hodím pod tu helinu, tyva, počkej. Ty vole, tady! Dva, dobrý, já tam přímo spadnu pod ně, do prdele. Doufám, že by mohl jít nahoru. Welcome to the Gulag. If you survive, you earn your freedom.
Here we go. Get ready to fight. You're next. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Dostal jsem asist, takže tam ještě byl někdo další. Ty vole. Oh. Seru. Not dead yet. If your team has the cash, yet. They can pay for your release. Oh. I'm your pilot. Tak to bylo těsný, ty vole. Já to hru začínám nenávidět, ty vole. Fakt ji začínám nesnášet, ty vole. Buď jsem tak špatný, ty vole, nebo jsou všichni tak dobrý, nebo ne. Ne, já si myslím, že máme smůlu prostě jenom. Teďka, že nám to jako moc nepadá, no. Ty vole, půl roku mám smůlu, jo, no, tak nevím, ty vole. A to není půl roku, ty vole. Je tam čisto? Ne. Tak leď, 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 stůj, zvedni se, já přistanu tě na helikoptéře. Stůj, ale stůj na místě, prosím tě, jo? Jo, jo, tak pojď. Tak jenom vys ve vzduchu, prosím tě, jo. Já ti přistanu na vrtule. Ne, nehejbej se, stůj! Jo, sorry, sorry, sorry. Dobrý, leď. Jo, počkej, aha, ty vole. Já jsem spadnul. Pojď. Jsem se, že můžu letět na vrtule, že jo. Ale pojďme zkusit k zombíkům, jo. Oni o tom teď budou utíkat. A nebo zkus tady. Nic tam není. Chci vzít nějaký loot. Nic tam není. Vidím. Nic tam není. Leď pryč. OK. Tak si zapneme ty zombíky. Zkus. Jak si ty zombíky zapnem? No, už nezapnem, protože už tam jde zóna. Já jsem spíš myslel jako na lidi, co tam jsou a budou tam teď utíkat. Dobře. No tak já zabiju. Všechny je zastřílím. Tak mě naberu. CBC! Take on to me. No, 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 no. Do piči, sorry, co já jsem vypad. Já jsem si splet počítka. Dobrý. Save me a seat. Tony, někdo tady není. Přestala hrá hudba, ty ve zapni. Stop, počkej, počkej. Stoj. Tamhle, tamhle, ten, ten. Pojď, pojď, pojď. Tady ještě byl loot. Tady ještě je loot na modrý. Dělej. Tady taky. Hello. Hello, prčic. Pojď. Sekiru už asi nedáme. Ne, ne, to už nedám. To nedáme. Švihni to mezi řábama. Počkáme, počkáme na loadout. Jo, tak.
Bacha. Ty krása. No. Jo, to je z druhé haliny, za náma je druhá halina, ale už se rozbili. Dobrý, můžeš zpátky. Sniper. Jo, bacha. Tamhle. Ale na červený. Ty krása, dostal jsem ještě z druhé strany, kámo. Pojď dovnitř, pojď dolů. Jdem na ten loadout? Jo, půjdeme, já tady vezmu tu bednu. Vystavím si, jo? Jo, dobrý. Skočil tady týpek dolů. To dostávám, kámo, tam nechaj na ten loadout. Nemám tam chodit, jo? No, nebo zkus jako tu... Jo, já už je vidím. Já tady půjdu za to. Běž si vybrat loadout, běž si vybrat loadout, kde budu otravovat. OK. No, tak ne, ty vole. Ty kávo. Tak teď jsem... Ty vole. Počkej mě. Já se našluduju. No a to ono. Kde jsem týpek? Bacha, furt bude na tý oranžový. Mám, pojď. Jo, to už jsi si vzal, jo? Dobrý. Jo, jo. Dostaneme se na tu helinu rychle? Dostaneme. Jo, to ne. Nahoru. Jeď. Ale tam se ještě, tamhle to vybrat, můžeš štíty. Pojď už. Tady si to ještě vyber. Jo, dobře. Byl jeden shield jenom. To je ani, to hodí. Mohli jsme tady na tom vysokou. Tady byli jo, tady byli ale. Já bych možná dal hospital ty vole, nahoru. OK. Bacha, tady něco toho dělaj. No, to je v pohodě. Já tady mám snipu, takže... Skáču. Přijedu můžem. Zaminuj žebřík jeden jo, prosím tě. Já nemám. Tady. Máš claymory, ne? Bohužel, já jsem si vzal jiný loadout. Tak ty mě mrzíš, tak zaminovám tohle. A možná tady bude vevnitř. Tak hele, je tady někde shop, že bych stažil pro munition. Já mám jako munice plno, teďka. No ale já bych měl minu, víš, aspoň. A máš dvě miny nebo jednu minu? No jednu právě, a jednu jsem vyhodil. Jo, škoda. Kde je? Ty mi tady vyhodil? Tady je. Jo, já jsem ji vyhodil tam. Jsem debil, ty vole, já jsem fakt mluvil. Máš nějaký náboj do snipy? Aspoň ty vole. Jo. 24, tady. Já bohužel nemám sniperku. Proč si bereš takhle blbej loadout, ty vole? Protože jsem měl na hovno zbraň a potřeboval jsem nějakou, jako jinou, víš. Mě to líto, že čupím, ale já chci vyhrát. Nečupě, no. Já mám nějaký high capacity, jsem žít, jo. 9 milionů parabelum. Co tady píše. Nevím, co to je. Ale...
teďka je tady, vypadá vás bedny, nějaký nový LMGčko. No. A to, když, to má optiku, že když s ním míříš, tak ono ti ukazuje, jak daleko ten cíl, na který koukáš, je daleko. Jo. A myslím, že to měří asi do 250 metrů. Ale hrozně to kope teda. Hele. Hostile foot patrol. Acknowledge waypoint call. Cancel that. Enemy team is tracking your location. Ty vole, já jsem ho downu na takovou dálku. Haha. Škoda, že nemáme tu věc. Tady není ani shop, kámo. Není, no. Zbírat, bacha, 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 snajpí nás? Odkud? Tady takhle odsud někde, plus minus. Odkud? To nevidím. Na oranžový. Ukázal někam na zem, ty vole. Tak jsem si podíval tady takhle, vole. Nic, asi tamhle jsou. Marking target location. No, už se někam schovali, hajzlové. Škoda. Prdeli, že nemůžu dát tady ještě někoho ty vole. Jo, hele, teďka skákal týpek tady odsud, z baráku. A předtím byl tady někde takhle, na oranžový dole. Já vždycky někoho downu na dálku. A on se oživí, ty jo. Ale hodím nám trofinu do toho, jo, do vrtulníku. Tak se hlavně tref. Musím říct, že mě ta překvapuje, že nikdo není tady takhle na těch kopcích. Ale někdo bude takhle tamhle. Prostříníš. A tenka rozsaje tu žárovku. Ale oni budou muset jít z té modrý, jo, jak se označoval. No, už dávno nejsou a hlavně to mohli jít oklikou. Já ti jenom říkám, že budou muset jít do zóny, takže já čekám, že budou tady někde takhle potom, jo, na oranžový. Dá jsem tam druhou trofinu pro jistotu. Tak nerozumím moc proč, ale OK. No, že tady ležela, veď. To se s ním mohl zjít právě na potom. A nevadí, dobrý. Pohoda. Potom už ji nevyužil. To je pravda. Tady někdo se střílí. Tak jak tady furt běháš, ty vole, tak... Tak já koukám kámo všude, víš, a nechci moc stát jako na jednom místě. Ty vole. Co? Jsi spadnul. Spadnul. Nula. Na blabla, on ty na někoho jo, na koho ty vole? Ty na prd, chceš se skočit na ten parapet a ono ti to přeskočí. Jako to. Přes. Se jako toho stíháš posílat aim message, jo? Co? Pojď se nevím, o čem mluvíš. Já bych typoval, že budou týpce tamhle na oranžový. Je divný, že není nikdo tady, vole, ale...
Hele, zkus čeknout vlak, možná tam jindou na to skočím potom. Jo. No nic, tak já vezmu ty minu a přesunem se, ne? Na kopec bych šel. Na kopec já bych nešel, já bych šel, no já bych šel přesně sem, ty vole. OK. Pojď na ten vysoký tady, a pak tam skočíme. Teďka tady někdo kupoval. No a když se tady dostaneme nahoru, tak jsme úplně v pohodě a ohlídáme si to. Jo, už tam jde, otravuj ho. Chybí po tobě, ale no. Dělej. To je dobrá spolupráce a má munition, výborně. To je ten munition, já to zaminu. Jo. Pojď. Kde a bacha z toho modrýho baráku. Tady odsuď. Bacha, ať nám nezničí to helenu, jo? Což je teda dost možný, ale... jenom ať pak nás nezabije. Já ji posunu takhle dál sem. OK. Tady to nás snajpí, ty vole, týpek. Dobrý, ale... musíš ho dát ten. Ale potřebuji ho, aby se otravoval. Tak nevím, jak víc se mám otravovat, kámo. Jako, on nás stíhá oba dva. Doporučuji ti třeba zkusit tady takhle, tam propliš a pak se zvedni. Kde? A víš co? Hele, já jdu skočit a koupím ten cluster. A to mě nesmí zabít, vole, protože mě budu se oživovat. Teďka já se schovám za strom. I'm taking fire here. Zkusíš ho downout? Musíš ho dát? Ty vole, downu mě. Tak tam pošli. Potřebuji rychle. Jo. Počkej. Drž zatím, já nemůžu teďka použít. Já držím. No, down. Bacha. Tady nás snipujou. Oranžová. To šudu. Už nás zase snajpí ten týpek. No tak odletím do prdele. Ale skočím dolů dokoupit cluster. No pojď. No počkej ty vole, Mišáku, dělej, no. Dělej, pojď rychle, kup ten cluster nebo je něco. Ten nákup. No. Jako vždycky. Ty vole, je tady, tým. Jdu k tobě. Dík, ale ty vole, to je v prdeli, to je škoda. Půjdu zleva, jo? Pojď. Já vím, pojď. Tam jenom jeden štít, ty vole. Nebo tam ještě můžu poslat cluster, jeden takhle jim tam dole. Na, pojď sem. Jedu autem. Pojď, banka tady. To je smůla, ty vole. Bacha, tady z toho kopce, jo, s oranžovým.
Tady vpravo. As. Pobíhám. I'm hit. Pojď pod most. No a vpravo jo, vpravo nám jdou, vpravo úplně. Tam běží. Jo. Dobrý, ještě tam jeden. Dobrý, ty Mike. Pojď se shieldovat. Dobře mi. To se nahrává teďka tohle stvrdu, ty vole. Co se nahrává? Nevím, kudy chceš ale se přesouvat, ty vole. Já to zkusím tady takhle. A rozdělat. S podkem. Dobrý, ha, tak já teď tady kryju ten kopec. Let's get to the safe zone. Ten left, keep the pressure on. Dostávám záda. Jdu tam nahoru. Dobrý. No on je pod tebou, no. Bacha, napravo, pod náma. Tady někde takhle. Já tohle prostě neumím, ty vole. On byl tady, jo, ty vole. Ach jo. Co máš za zbraň? Karku. A jdu si expit, protože teďka to, co to udělalo, tak to je hustý. Ona dobře střílí, že nestratíš zaměření, veď? Rychlý ADS-ko. Škoda. A karka je snajpa? Jo.